Ahoj, tady Viktor Hanačík, nové video z Maherova divadla Brno, které nehraje, shromažďování lidí, kumulace jejich dat, mas, kůží, očí, kostí byla zakázána, veškeré projevy manifestace, kumulování svobodného myšlení, akcelerace bytostí zjevně s příčinou neznámou. Hlásím se, abych vyjádřil onen současný stav. Tohle nejsou žádné fake news, dezinformace, tohle je pouhé konspirační kanál, soukromý, privátní, latentní. Podle některých zdrojů přišel koronavirus AKCOD19 v dosud nezmutované podobě z hnilých, zmutovaných, netopířích mláďat, které požírali čínští občané nižších sociálních vrstev na street food, fast food trzích. Podle jiných zdrojů přišel z tajné čínské laboratoře militantní nebo paleomilitantní zóna a dosud se nevyvinul do protoplazmatické fáze, kdy z nakažených se mění v krvalečná zuřivá monstra, tak jak je známe z cinematických prostředků. Ovšem je taky možné, že vše brzy ponikne, že vše zajde v chodu času, že vše bude vykostěno a celá epidemie, pandemie, panspermie bude zažehnána vítěznými hvozdy síly, vůle, zdraví, vitality, tvořivosti, sjednocení proti deglobalizaci myšlenkových proudů. Znovu Viktor Hanačík z Národního divadla Brno, dnes nehrajeme.